Tady bych vás chtěl přivítat na takové malé tiskovce, která se týká problematiky záchrany slona na Sumatře. Myšlenka projektu Green Life se váže na ochranu tropického deštného pralesa ohrožených druhů zvířat, především teda na Sumatře v Indonésii, kde se snažíme chránit před pytláctvím převážně tedy sumaterské tygry, slony, orangutany, tedy ta nejohroženější zvířata těch daných oblastí. Vykupujeme tam pralesy, vytváříme soukromou rezervaci, která je financována obyčejnými lidmi, širokou veřejností a ve spolupráci se školami. Žáci z více než 160 škol svou účastí na vzdělávacích přednáškách spolek finančně podporují. A jako důležití podporovatelé si vyslechnou i informace o tom, jak se činnost spolku rozvíjí. Tak jako byl ten problém tady v Beskydech s tím medvědem, který srážel ty ovce, tak na Sumatře ve stejnou dobu my jsme řešili problém s tygrem, který sundal krávu domestikovanou. Tak jednou z našich činností je vlastně kompenzovat škody způsobené divokými druhy zvířat, které vám opustí Národní park Gunung Klauzer, vstoupí do lidských teritorií a způsobí tam nějakou škodu. Ať už jsou to orangutani, nebo ať už je to zrovna tygr. Jednou z možností, jak celou tu situaci uklidnit a ta zvířata uchránit před tou lidskou zlobou, je těm lidem ty škody kompenzovat. Tak jako to máte třeba tady v České republice, když vlci strhnou nějaké ovce, tak by to mělo být kompenzováno. V Indonésii je to velice, velice složitý byrokratický proces, kdy ti lidé v tyhle kompenzační programy nevěří. A my jakožto neziskovka, která vlastně nepodléhá těmhle byrokratickým aparátům, neziskovka, která nebere žádné granty, žádné dotace, takže pro nás je nesmírně jednoduché tuhle škodu vyrovnat těm lidem v okamžiku, kdy vyhodnotíme, že ta škoda byla způsobená skutečně tím ohroženým druhem zvířete. Náhrada za usmrcenou krávu byla farmáři vyplacena a tygr se bez úhony vrátil do pralesa. Situace proběhla hladce i díky zapojení česko-indonéského týmu protipytlácké hlídky, jež nově začíná pracovat i mimo hranice rezervace. Představte si, že jsme třeba vychytali letos v lednu dva pytláky, kteří vykradli 59 želvých vajíček na ostrově Bankaru. Za 59 vajíček ti dva borci šli na 5 let do vězení. Tedy si myslím, že Indonésie je zemí, kde se skutečná ochrana přírody rodí a budou-li dodržovány a vyžadovány zákony, které jsou tam nastaveny, má šanci fungovat dobře. Doposud je to, plave to na vodě hodně a hraje v tom velkou roli jakýsi nezájem veřejnosti a někdy vlastně i nezájem těch samotných vládních úřadů na ochranu přírody. Jedna z možností nás lidí je tento problém zviditelnit, zveřejnit. Dozvěděli jsme se, že u městečka Sumbulu Salam je v nouzi slon. Mladá 10letá slonice v palmových plantážích. Už jsme se tu v minulosti spolu bavili o tom, co je to palmový olej, jaká je to zhouba pro krajinu, pro prales, ale vlastně pro zemi jako to. Kolem palmových plantáží vlastníci hloubí příkopy. Ty mají zabránit vstupu divokých zvířat, zároveň tam ale uvězní živočichy, kteří se již uvnitř nacházeli. Ty pak lidé chytají do pastí a snaží se je zabít. Je dobré, abychom všem těm divokým zvířatům sebrali a zničili jejich domov? Ne. Takhle to pak vypadá, když ta palma olejová a lidé vlastně tu krajinu zničí, děcka. A odsud jsme se snažili tu slonici dostat, ale zatím to nedopadlo dobře. Základní problém této události je v tom, že to nevzniklo teď a tady nebo včera, ale tenhle problém se táhne přibližně nějakých 8-12 let, kdy tam žila v pralese svobodně a divoce osmičlenná sloní rodina. Dnešní ráno v 6:30 jsme dostali informaci od místních, že viděli 3 slony. Hledáme tady v lese a 3 sloni tu fakt nejsou. V době, když tam vstoupily palmařské společnosti a začaly likvidovat tu původní divočinu ve jménu palmy olejové, tak těm slonům se zmenšoval prostor
z 8 slonů bylo 7 slonů zabito. Tedy ta zvířata mají spíš tendenci se vám ukrývat v nějakých posledních zbytcích pralesů a odtam vám potom vyrážejí za tou potravou. Pro ty šelmy, pro ty tygry je to tragédie, protože tam není co ulovit, tedy tam skutečně hrozí konflikt tygr versus člověk. A u těch slonů je to ještě složitější, protože ten slon vlastně vám pojídá tu zeleninu a tak dále, ovoce a přímo je vám schopen napadnout ta lidská oběť. Asi tuto noc nebo tohle ráno přišli sloni a rozbourali tady domeček. Ale jsme na dobré cestě, tak chvíli najdeme. My máme tu možnost ji zachránit a přepravit vrtulníkem do již vybrané chráněné oblasti na Sumatře. Před námi nikdo takovouhle akci v Indonésii nezorganizoval. Já jsem obrovsky hrdý na to, že třeba tady z České republiky se během 14 dnů sešlo nějakých 180 tisíc korun na to, aby lidi tuhle akci podpořili. Angažují se i další organizace ze světa, což je fajn. Je to velice, velice silně v Indonésii mediálně sledováno. A vlastně nedokážeme překonat, dalo by si z jednoho jediného člověka, který velí na BKSDAčku v Ačehu, což je nejvyšší ochrana přírody a národní parky, který možná to nevnímá tak jako my, možná se bojí udělat chybu. Nechce se mi ani snad věřit, že by nechtěl tu slonici zachránit, ale faktem je, že ten úřad je prostě zkostnatělý, složitý a pomalý. Že bez toho razítka to nesmíte udělat, jinak my jsme se dostali do konfliktu se zákonem. Tedy jsme šli na to ještě jinou cestou. Dobrý den, my máme domluvenou schůzku s panem velvyslancem. Jsme si uvědomili, že v tom tlaku je třeba pracovat na obou frontách, tedy tak, jako je vyvíjen tlak skrze média na úřady v Indonésii, tak potřebujeme tady vyvinout tlak na indonéské velvyslanectví. Výstupem z jednání byla domluva schůzky s indonéskou ministryní životního prostředí na klimatickém summitu v Katovicích. Až s ní začnou zástupci spolku na začátku prosince jednat, bude to z úplně nové pozice. Ten samý čas byli přijati mezi členy Mezinárodní federace strážců přírody, IRF. Že to není bezvýznamný problém zachránit jednoho slona. Protože pokud se to podaří, tak to bude precedens. A vlastně se nám otevře šance zachránit další slony. Tedy když ukážeme indonéským úřadům na ochranu přírody, že dokážeme zachránit jednoho, tak takovýchhle slonů v palmových plantážích na Sumatře jsou stovky, které potřebují pomoc. A tam je třeba ukázat, že to jde. To si myslím, že je hlavní cíl této operace sloní. Vyvinutý tlak byl úspěšný a na konci roku 2018 záchrana slonice započala. Jestli přežila, jsme se do uzávěrky pořadu nedozvěděli.